Co to? Někdo nám ukradl motorku. Svině jedna. Musíme ji dohnat. Nějaká svině nám ukradla motorku. Musíme ji chytit a potrestat. Půjdeme se podívat k SBS. Tak, jdeme se podívat. Prozkoumej to za budkou, já se jdu poptat. Že by tu nikdo nebyl. Co se děje? Laci už se díval tě. Dobrý den, prosím vás, neviděl jste takovou zvláštní holku s dlouhýma vlasama? Ona nám totiž ukradla motorku. Dobrý večer. No, tak já jsem nic takového fakt neviděl. Já tady celou dobu stojím, žuruji a hledím. A opíráte se o lopatu, co? No. Ach. No, děkuji. Jedeme dále. Kudy jedeš? Tady by mi mohl někdo pomoct? Dobrý den, pánové, nebo pane, chtěl bych se zeptat, neviděl jste takovou dívku s dlouhýma vlasama, blond? Ukradla nám totiž motorku a nemůžeme ji najít. Neviděl jsem ju tu. Můžete se pozrieť na toto letísko pekné. Je strašně velká, ale pojď se tam musieť. Jasně, tak pěšky se mi to chodit nechce, takže já tam zajedu autem. Dobre. Kde je moje auto, pane? Já nevím. Co to? Kde je moje auto? Nechali palivo. Musím zavolat na stanici, že mi ukradli auto. Na nic se mě neptejte a dovezte mi auto na letiště. Už mi jedou. Čau. Čau, pánové. Máme povolenou prohlídku letiště. Jděte tam. Dobre, jasné. Podle údajů je to černá, ženská, mladá, středního věku. To mě zajímalo, jak taková ženská může ukradnout letadlo, ale to je jedno. Mrcha, poradná mrcha. Ano, a ještě mi ukradla FBI Ranger. Nevidíte ju tu? No, nevidím. No, je tu prázdno. Budeme muset zajet. Asi zkusíme staveniště, tam jsem slyšel, že spadlo jakési letadlo před chvílí. Ale ještě mi tu zastavte, něco si musím vyřídit. A ty jako Maxis Grušan. Děkuji za tvou pomoc. Za to ukradnuté auto, dík. Jedeme na staveniště. Jdeme za tu mrchu. Ano. Jestli snad to není žádná policie, já to takhle vezmu zkrátkou, už to štve, to objíždí. Já jsem policajt. Jo, tak to se omlouvám. A ten, co sedí vedle tebe, je taky policajt. A ty jsi taky policajt. Jo, aha, tak to asi budu 20 po téhle misi. Tak. Tak, staveniště.
Včera jsem pozeral televizor a padlo tam velké lietadlo, ale že tam nikoho asi nebylo, či čo? Mhm. Uvidíme, rozhlídneme se tam. Ano, to vypadá správně. A já vidím nějaké letadlo. Tam je. Je tam letadlo. Takže to musí být. Mělo by to být někdo. Dobře. Jdeme se podívat na předmístu činu. Jasné. Dívej se, letadlo ještě svítí. Neobdrželo zase tak... videobavička. Takže... Tak se jdeme se podívat teďka. Jdeme se rozhlídnout do lomu. Jasné. Pojďte. Musí tam být. A pojďte za mnou. Bych se na to podíval, aby to nebylo. Všichni povinni vytáhnout zbraně. Na tu mrchu zlodějskou. Ano. Rozdělíme se. Ano, půjdeme každý jedným proudem. Jasně. Někde tu musí být. Kde je ta svině? Musíme dostat. Au, střelili má. O! Já slyším výstřely. Mají posily. Dívejte se na ty auta. Na ty douzery. A dole jsou. Dole. No. Pomozte mi, musíme je dostat. Tam někdo běží. Rychle pryč, trháme. Ne, ano. Pryč. Kde jste? Z druhou strany zdrhám, rozdělíme se. Dobře. Zdrhněte do údolí. Tam je to nejslyšet. Tady někomu vybouchla Vík 100. Kam máme zdrhat? Já ukradu douzra. Pokusím se za váma dojet. Kde se schováváte? Poslej. Teďka tady jsem u Bíka. Střílí po mně. Kde jste? Kde jste? Kde vás můžu vyzvednout? Tady je Dominiku. Pojď. Rychle. Nastup. Jak mám nastoupit? Pomoc, jsem rozbil káru. To snad ne. No nic, hoši, já utíkám. Schovám se někde. Tady auto. Zničte je. Potřebuji rychle obvaz. Shit. Pomoz mi. Jsem těžce raněn. Jsem těžce raněn. Mám obvaz. Potřeboval bych rychle uzdravit. Musíme stihnout. Potřeboval bych rychle uzdravit. Rychle. Už jsi uzdraven, jsem tě uzdravil. Nejsem, pořád jsem raněný. Jak to? Mám pořád HPčka na 0 skoro. Potřeboval bych je tak na 100. Axi. Naskoč. Co děláš? Už je uzdravuju. Je tam slide free, sorry. Děkuji. Máš to u mě, brachu. Pojď. Jdeme, musíme je dostat. Pojď. Co to? Vidíš někde někoho? Kryj se. Axi, to dáš. Já jdu, neboj. Ukáž na sebe motorku. Napiš tady bábě. Zabili nám Motyho.
Musíme je chytit. Pojď. Já budu řídit, ty budeš střílet, ano? Kurva, jak jsem tady. Tak počkat. Cípneš osud. Nazdar. Nastup, tak. Teďka. Jedeme, musíme je chytit. A tady. Tady jsme zabili jednoho z nich. Jednoho z nich jsme právě zabili. Černou listinu. Ano, Já už vyšetřoval. musíme ho chytit. Tak. A co myslíte, jak to dopadne? Hlasujte v komentářích videa. Pokračování příště.